Musí vědět, kam sáhnout a udělá třeba tady, tady a potom sáhne někam jinam, třeba tady a ten, kdo neví, jo, tak si tam něco nasype, třeba takhle. A právě, a chemik, jenom to nejsou žádné kouzla a čáry. To je opravdu obyčejná chemie. No a to my tady učíme.